Dobrý den, vítám vás u dnešního videa. Tentokrát nebudeme vybírat tiskárnu, ale budeme vybírat notebook. Když se podíváte na nějakou stránku, třeba alza.cz, tak zjistíte, že tam za stejnou cenu najdete celou řadu notebooků. A teďka jak poznat, který z nich je lepší a jak je horší. A to si řekneme právě v tomto videu. Tam je vždycky nějaký popisek a v tom popisku zjistíte nějaký údaje, které jsou důležité. A třeba u tohohle notebooku vlevo zjistíte, že má 8 GB operační paměti. Operační paměť je taková ta paměť, kde ty programy aktuálně běží. Pak když ten notebook vypnete, tak to zmizí. To znamená, že máte spuštěný třeba Word, běží vám nějaký film, nějaká písnička, a nebo vám samozřejmě běží Windows. A to je právě v těch 8 GB ty operační, ty rychlejší paměti. Čím víc to číslo je, tím víc toho můžete pustit, anebo třeba náročnější hry. Pak je tady hard disk, to je těch 512 GB a to je to, co ukládáte. To znamená, můžete tam mít třeba filmy, programy, hry a zase vidíte, že ten rozdíl vlevo je výrazně lepší, vyšší. No a pak je operační systém a ten vlevo má teda Windows 11, což všichni znáte, a ten notebook napravo má Chrome operační systém. Takový atypický systém, který se vlastně spolíhá na to, že běží aplikace z internetu. To znamená, bez internetu si na tom notebooku úplně, dá se říct, neškrtnete. V mém případě ten notebook vlevo je výrazně lepší, když se podíváme ještě na procesor, to znamená na začátku toho popisku vždycky procesor, tak zjistíme, že výkonově je ten procesor vlevo 6x vyšší než ten, co je napravo. Je tady nějaký Passmark, což je webová stránka, která testuje všechny procesory v nějakých testech a pak z toho vlastně vygeneruje nějaké číslo, takže je to vlastně objektivní, protože ty procesory se testují, řekněme, ve všech těch testech stejně. To znamená, že tenhle ten procesor vlevo je opravdu výrazně, výrazně lepší než ten napravo. Někoho napadne, proč ten počítač napravo stojí 10 000. Jediná omluva, co tady je v tom popisku, je, že má dotykový displej. To znamená, že ho můžete dotýkat. Na druhou stranu všechny ty ostatní parametry jsou horší, takže za mě určitě radši nedotykový displej, ale všechny ty poslední parametry lepší. Vybral bych si určitě notebook vlevo. A když se ještě podíváme, tak pokud jste členem Aza Plus, tak ještě máte o 500 levnější cenu. Aza Plus, to je takový to předplatný, že vám chodí věci v rámci poštovního zdarma. Zaplatíte 300 ročně a pak poštovní nerešíte. Teď vypadá, že dělám reklamu na Alzu, ale vlastně mě tohle přijde strašně sympatický. Vím, že to má třeba i MOL.cz, ale vlastně zaplatíte 300 ročně a pak všechny vlastně objednávky vám chodí zdarma. Mně přijde fair. Fair. Je to vlastně fajn. Tak. Jaký parametry bychom měli sledovat u těch notebooků, tak je to určitě procesor, protože to je to, co vlastně tam pracuje nejčastěji pořád. Takže vyšší výkon je určitě lepší. Operační paměť jsme si ukázali, že dneska je běžně 8 GB, ale většina dokonce těch notebooků, který prodává za Alza, má už dneska 16 GB. Nicméně 8 GB vám stačí na nějaký surfování, Office, na pouštění filmu, takže vlastně není potřeba mít třeba těch 16, ale už je to nějaký standard těch 16 dneska. Pevný disk, říkali jsme si, že je tam nějaká kapacita 512 GB a to je věc, která vám zase bude stačit, protože Windows má třeba nějakých 30-40 a Office má třeba nějakých 5, to znamená, že cokoliv na těch 45 GB, na 50 GB je vlastně to, co potřebujete, akorát vy, když si budete něco stahovat. Normální uživatel určitě 512 GB ani nepřekročí nikdy. U příčka, ty notebooky dneska mají 14, 15, 16, 17 palců a za mě na nějakou lepší práci bych si vždycky připojoval nějaký větší monitor a naopak pokud jezdíte někde vlakem, tak menší úlopříčka znamená menší notebook i menší hmotnost, takže zase může být potom příjemnější nebo výhodnější mít potom ten menší displej. Já mám normální notebook, který má 16 palců, mám to připojený dva velký monitory, takže nejsem úplně to, co byste čekali za průměrný uživatele, ale v rozlišení vlastně nejde, pokud se to k tomu notebooku dá připojit velký monitor. Operační systém. Zase nechci úplně propagovat Windows, ale Windows má 95% uživatelů a běží vám na tom potom všechno, takže jo, přimlouvám se za Windows. Dostatek konektorů. Dneska ty notebooky mají často aspoň jeden USB-C, což je ten stejný, jako máte na mobilu. To znamená, že můžete stahovat data z mobilu, nabíjet vlastně ten mobil z toho notebooku, a nebo často to USB-C může přes tu nabíječku nabíjet ten notebook.
Takže já třeba to mám udělaný tak, že mám výkonnou nabíječku, mobil se mě nabije rychle a ještě ta nabíječka zvládá nabíjet i notebook, takže vezmu si potom už jenom třeba na dovolenou jednu tu nabíječku a to už je dobrý. USB typu A, to je ten starý USB, potřebujete na nějaký třeba flešku, tiskárnu, takže jo, je samozřejmě dobře myš, takže je dobře, že tam ten USB A ještě bývá. Pokud by šlo za mě, tak třeba dva typu A, dva typu C by bylo fajn. Někdo ocení svítící klávesnici, zase je to o tom, že notebooky třeba od 12 tisící mívají, ale notebook třeba za 10 tisíc zítra asi mít úplně nebude. Pokud řešíte i nějaký hry, k tomu se za chvilku dostaneme, tak samozřejmě bereme v potaz, že za 10 tisíc nekupujete herní notebook, ale že vám tam i nějaké hry poběží. Tak, teď jsme na stránce Alzy a já se teďka jenom tady nechám pustit animaci, jakože budeme tady do sekce notebooky, dáme si tady třeba nějakou hranici 12 tisíc a zkusíme si teďka najít nejlepší notebook na Alze za 12 tisíc korun. Takže už tady teďka nastavuju 16 GB operační paměti, tady si ještě nastavíme 512 GB úložiště a pak nám to vyhledá nějaký typy. No a pak ty typy si nějakým způsobem musíme teďka vyfiltrovat, který z nich je nejlepší. No a když se na to teďka podíváme, tak vlastně zjistíme, že musíme si všimnout toho, že tyhle ty dva notebooky nemají operační systém, to nemají, jakože tam nemají Windows. Pokud máte ale instalačku doma, třeba jako já, tak pro vás to potom problém není, ale pro někoho to problém být samozřejmě může. Takže já teďka objektivně mám instalačku Windows, takže si budu vybírat mezi těmihle pěti typama. Co budu porovnávat? Budu porovnávat procesory, protože když se podíváte, tak všechny mají samozřejmě 16 GB a všechny mají 512 GB hard disk, protože jsme si to takhle vyfiltrovali. Takže já teďka si budu ten notebook, všechny stojí zhruba 12 000, vybírat podle výkonu toho procesoru. Jak to udělám? Jednoduše. Půjdu na stránku toho pasmárku, která se jmenuje CPU nebo CPU benchmark.net a tady vpravo je možnost vyhledávání a já si tam vyhledám ten procesor, který byl v tom popisku toho notebooku. Takže si ho tam skopíruju a dám vyhledat. A pak mi to tady vlastně napíše informace o tom procesoru, že má tohleto číslo výkonu, což vůbec není špatný číslo, stejně má 8 jader, spotřebu třeba 45 W. No a úplně to stejný si teďka budu dělat vlastně u těch dalších notebooků, který mi tam ta Alza nabízela. Takže mám tady druhý teďka ten model, skopiruju si název toho procesoru, přepnu se semka na ten pasmark, dám si tady vyhledat a podívám se, co mi to vyhledá. Tato webová stránka je dobrá v tom, že to dokáže potom ty vyhledané procesory pomocí tohle modrého tlačítka porovnání, řekněme, jakoby si pamatovat a pak, až si tam teďka dohledám všechny čtyři, tak si můžu potom porovnat a můžu si říct, který z nich mě třeba bude vyhovovat výkonově, spotřebou jádry třeba, jo, ale jde spíš o ten hrubý výkon. Takže počkejme si další procesor. Má tady 13,5 tisíce bodů, dám si to srovnat. A poslední mám třeba teďka tady tenhle ten Intel 12450H, dám si to vyhledat. Zase říkám, na poprvé to pro vás může být možná trošku jakoby zvláštní, ale určitě si myslím, že je dobrý vědět možnost srovnání výkonu těch procesorů. Modrý tlačítko srovnat a pak už kliknu na tyhle ty váhy a můžeme se podívat na srovnání těch čtyřech procesorů. No a když se teďka na tohle to podívám, tak vlastně tady zjistím, že mám tyhle ty čtyři procesory a výkonově není co řešit. Ten první procesor má tady nejvyšší číslo a když se podíváte oproti tomu druhému, tak je to velký výrazný rozdíl. Ten druhý a třetí notebook má sice nízkou spotřebu procesoru, dalo by si říct, že je tady potenciál, že by to mohlo na baterku fungovat déle, ale i tenhle ten vlevo vám bude na baterku fungovat třeba 6-7 hodin, takže na zvážení, jestli vlastně potřebujete šetřit na výkonu, aby vám to vydrželo déle. Za mě bych si koupil určitě radši ten výkon. Tak, když se podíváme, tak máme tady ty procesory, máme tady to čísla toho výkonu, a tím pádem si to teďka já subjektivně ten výběr pěti notebooků zúžím na dva notebooky, které mě přijdou do finále. A v finále se budu rozhodovat teďka třeba podle nějakých recenzí na té Alze. Zjistím, že třeba tenhle ten má hodnocení 4, ten má hodnocení 3,7.
A v tom popisku tady na té Alze třeba zjistím, že jednomu uživatelovi vadilo, že to nešlo zapnout. Takže buď mu přišel nějaký vadný, anebo to neuměl zapnout, netuším. To znamená, že to není asi úplně objektivní tohleto hodnocení, takže dalo by se říct, že asi bude v pohodě. Tak, když se podíváme potom dál, tak řadu z vás asi napadne, jestli na tom notebooku za těch 10 tisíc budou i nějaký hry. Ten procesor nemá žádnou grafickou kartu, ale v rámci toho procesoru Intel 5, tak je tady vlastně jádro, který se jmenuje Iris a má i tohleto přesné označení. A pokud půjdete na internetovou stránku, která se jmenuje notebookcheck.net, tak si tam to jádro můžete dohledat. Myslím teďka tenhle ten název, tady tenhle ten napravo a zjistíte, že tyhle ty hry zvládne při nízkých detailech při tyhle ty frekvenci, to znamená při snímcích za sekundu. To znamená, že i hry jako třeba Redemption 2 to zvládne při nízkých detailech na 50 snímků za sekundu a to si myslím, že u neherního notebooku za 10 tisíc vůbec není špatný. Já samozřejmě ještě dál třeba jdu na YouTube a na YouTube zadám zase název toho grafického čipu a bývají tam potom i nějaký třeba videa z řady her, kde si můžete ukázat nebo podívat přímo, jak ty hry plynule běží. Takže i tohle to potom pro někoho může být, řekněme, výsledek, jestli si takovýhle notebook koupí a když si tam třeba občas zahraje nějakou hru. Už jenom z těch zelených, ale tady vidím, že tenhle ten notebook za 10 tisíc není úplně propadák i co se týče toho hraní. Ale zase je to 10 tisíc a není to herní notebook. Poslední věc, co bych dělal, když bych měl teda vybraný tenhle ten notebook i s tímhletím procesorem, tak bych si zašel na stránku zboží.cz nebo heureka.cz a zkusil si vyhledat, jestli nějaký jiný e-shop, než Alza ho neprodává levněji. V mém případě jsem zjistil, že TS Bohemia, což je relativně známý taky e-shop počítačový, ho prodává za 10,5 tisíce, to znamená, že ušetřím ještě další peníze místo 12 tisíc 10,5. Takže to si myslím, že vůbec není špatný. Jo, zase to jádro bez operačního systému, 16 GB operační paměti, takže spokojenost. Tak, teďka už jenom zopakujeme si co za ten začátek. Na začátku jsme si tady řešili dva notebooky za 10 tisíc. Říkali jsme si, že ten vlevo je lepší, že má určitě výkon úplně někde jinde, i tu operační paměť, i ten hard disk. Pak jsme ale zjistili, že třeba notebook, který stojí ve výsledku 10,5 tisíce, sice už není 10 tisíc, ale nepatrně více, tak má dvakrát větší operační paměť a ještě řekněme o polovinu vyšší výkon. Takže tohleto video je přesně o tom, abyste si naučili, že když tomu věnujete třeba hodinu, dvě při tom výběru, tak stojí to za to, že pak budete mít notebook, který bude výkonnější než třeba ten, co jste si chtěli původně koupit. Tak, kdybych vám měl něco doporučit přímo dneska, tak přímo dneska bych vám doporučil tenhle ten notebook. Je tady vlastně nějaká cenová nabídka, která za pár hodin bohužel vyprší, takže když se na to díváte pozdě, tak už tady nebude. Za 7000 notebook, který má zase klasicky 8 GB operační paměti, má tady Windows 11 Home, ale výkonově v tom pasmarku 12,5 tisíce vůbec není špatné číslo a za 7000 nic takového vlastně nekoupíte. Takže tohle bych vám s čistým srdcem doporučil. Tak, máme tady závěr tohoto videa. Věřím, že jsem vás naučil něco nového, že vybrat si notebook není zase tak složitý, že tam je vlastně pár ukazatelů, kterých byste si měli všimnout, že jsou dvě webové stránky. Jedna porovnává třeba procesory, druhá porovnává grafický výkon a i to vám potom může pomoct v rozhodování. Já vám děkuji za sledování tohoto videa, přeju vám, abyste se měli co nejlépe a u nějakého dalšího videa zase někdy naslednou.